Ahoj, já jsem Lucka z rehabilitace Rehasport a vítám vás u druhé části videa o impingement syndromu ramenního kloubu. V první části jste se dozvěděli to, jak impingement syndrom vzniká a jak přistupujeme k terapii v jeho akutní fázi. V dnešním videu se podíváme na to, jak postupujeme dále v terapii v dalších fázích. Po první akutní fázi nastává fáze chronická. Začíná zhruba 6 až 8 týdnů od prvních příznaků bolestí ramenního kloubu. V této fázi většina pacientů teprve začíná s rehabilitací, proto dále pokračujeme v jednoduchých cvicích. Ty jste viděli v prvním díle o impingement syndromu, ale pokud už vám to bolest a rozsah pohybu dovolí, tak můžeme pokračovat i v dalších, stále jednoduchých, ale malinko více zaměřených cvicích na rozsah pohybu. Hlavním cílem této fáze je posílit ramenní kloub, dále zvýšit rozsah pohybu a také se zaměřit na další zmírnění bolestí. Ke cvičení v této fázi můžeme použít například TheraBand FlexBar. Ten využijeme k oscilačnímu cvičení, které nám pomůže se stabilizací ramenního kloubu a jeho posílení. Tak, FlexBar si vezmeme do ruky, nemocné končetiny, předpažíme a budeme se snažit s nataženým loktem FlexBar rozkmitat. U toho se snažíme mít rameno zpevněné, tak, a pokud zvládneme, můžeme se snažit jít i do upažení. Tak, stále s FlexBarem kmitáme, rameno držíme zpevněné a natažený loket. Tak. Opakujeme několikrát, v nejlepším případě alespoň 8krát, ale pokud bychom šli přes bolest, tak si upravíme počty opakování dle našich možností. Protože cílem druhé chronické fáze je dále zvyšovat svalovou sílu a rozsah pohybu, tak kromě oscilačního cvičení s TheraBand FlexBarem, které jsme si již ukázali, je vhodné zařazovat i izolované pohyby v ramenním kloubu. A to ideálně s lehkým odporem. K tomu využijeme dveřní kotvu a TheraBand pásku, kterou si omotáme kolem dlaně na nemocné horní končetině. Zde držíme postavení loket v 90 stupních, rameno hezky stažené dozadu dolů, v úrovni ucha, narovnanou samozřejmě i krční páteř a teď půjdeme jen pohyb dopředu. Tak, cítíme lehký odpor té pásky do strany, který se snažíme kompenzovat, aby nás páska nepřetáhla do strany a pohybujeme pouze dopředu a zpátky. Stále držíme ten úhel v lokti 90 stupňů. Tak, opakujeme, zkusíme alespoň 8krát. Zhruba po těch 8-10 opakováních, co zvládneme, se potom přesuneme k dalšímu cviku, kterým bude upažení. Tady ale budeme potřebovat, aby se nám model otočil, takže se otočí do druhého směru. Tak, znovu držíme to postavení, loket, rameno, 90 stupňů, rameno hezky stažené dozadu a dolů, centrované a tady půjdeme pohyb do strany, to znamená do upažení. Ale stále tady držíme krátkou páku a jdeme proti odporu té TheraBand pásky. Pohyb provádíme plynule, pomalu, ne švihem. Výborně. Zase 8 až 10 opakování, ideálně pak ve 3 sériích. A posledním pohybem, který si zde zařadíme, bude zevní rotace. Znovu máme toto výchozí postavení, kde půjdeme teď rukou, nemusíme vytáčet ten palec do strany, můžeme ho držet takto, a zpátky. Tak, hlavu narovnáme, koukáme se dopředu a jenom vytáčíme vlastně rameno směrem ven. Ten pohyb je pouze v ramenním kloubu, není ani v lokti, ani v zápěstí. A snažíme se tady udělat tu zevní rotaci v ramenním kloubu. Jo, ten pohyb je opět brždění směrem zpátky k tělu. Tak, tady opět plynule, pomalinku, nikam nespěcháme, snažíme se ten pohyb procítit a soustředit se na to, aby nám to rameno necestovalo dopředu, dozadu.
Po dosažení normálního rozsahu pohybu a zvýšení svalové síly přecházíme do třetí fáze rehabilitace, která je individuálně zaměřená na pohybové aktivity pacienta. Může se tedy lišit dle toho, jestli se pacient dále chce vracet k nějakému sportu, jako je například volejbal, badminton, nebo mu jde jen o nějaké běžné denní činnosti, česání se, fénování, věšení, prádla a tak dále, nebo i prosté držení se v tramvaji. V této fázi zařazujeme už tedy cviky trošku náročnější, co se týče zátěže, a jedním z nich jako příklad můžeme použít kliky na labilních plochách. K tomu využijeme tyto měkké podložky. Poprosíme Pepu tedy, aby se nastavil do kliku. Můžeme ze začátku první opakování dát v dámském kliku, tedy na kolenou. Tady se soustředíme na to, abychom rameno, loket a dlaň měli pod sebou, ruce na šířku ramen, tedy neutrální postavení do kliku, zpevnění se v trupu, protože stabilita trupu nám souvisí i právě s ramenním pletencem, a půjdeme si zkusit pár opakování. Takže pojďme dolů. Výborně. Snažíme se o to, abychom se tady nepropadali v hrudníku. Výborně. Pokud zvládáme tu variantu na kolenou, jdeme potom do pánského vysokého kliku. Jo, snažíme se opět zase, abychom se nepropadali v hrudníku. Držíme aktivně i břicho a znovu se soustředíme na to, abychom tady to rameno, loket a dlaň měli pod sebou. Tak to tedy kliky, opakování zase dle možností, snažíme se ale udělat alespoň několik opakování po sobě, alespoň nějakých 6, 8, případně 10, zase dle toho, co zvládneme, a postupně se snažíme zvyšovat ty počty. Dalším cvikem, který můžeme uvést jako příklad ve třetí fázi, která je tady zaměřená už k nějakému návratu do různých aktivit, je například hod proti odporu, nebo například s nějakým medicimbálem, míčkem nebo něčím těžším. Tento cvik my si tady ukážeme s terabandem a budeme se tady zaměřovat na odhod nebo hod nějakého předmětu. V tomto případě tady to bude jakoby simulace hodu proti odporu. Tento cvik můžeme využít například, když se chceme vracet právě k nějakým sportovním aktivitám typu volejbal, kde se smečuje, nebo badminton, zase úder pálkou, raketou a tak dále. Takže pojďme tedy do nákroku a máme ten teraband natažený s lehkým odporem a snažíme se teďka simulovat ten pohyb toho hodu. Výborně, super. Jo, zase zpevněný i střed těla, hlídáme si, aby nám to rameno nepadalo dozadu a zároveň, abychom si rameno nevytahovali, nedělali ten souhybový pohyb směrem k uchu. A tady si zase vyzkoušíme několik opakování po sobě. Opět respektujeme nějakou bolest, která pokud by s opakováním narůstala, tak ukončujeme to cvičení a zase to opakování tomu přizpůsobíme. V poslední, čtvrté fázi se zaměřujeme na udržení vybudované svalové síly a rozsahu pohybu a dále se soustředíme na navýšení intenzity a objemu zátěže. V této fázi se také vracíme k daným pohybovým aktivitám a soustředíme se na cviky zaměřené na pliometrii. Tady si můžeme ukázat například odpal badmintonovou pálkou, tenisovou raketou nebo smeč ve volejbale a tak dále. U všech fází je vhodné terapii podpořit tapem ke zvýšení stabilizace ramene a nastavení ideální pozice v kloubu pomocí mechanické korekce do zevní rotace. Nyní už víte, jak pokračovat v rehabilitaci impingement syndromu po odeznění jeho akutní fáze. Jestliže máte nějaké další dotazy, neváhejte nám je napsat dolů pod video, anebo se přímo na nás obraťte v rehabilitaci Rehasport. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odebírat náš kanál a třeba u dalšího videa zase ahoj.